jsou vždy krásné, upravené, pro mnohé dokonalé. I za krásou našich celebrit je ale spousta práce. Tím spíš, když jde o ženy, které jejich tělo živí. My jsme pro vás odhalili tajemství krásy dvou českých modelek. Prozradí nám ho žena, která o jejich pleť pečuje. A protože se udám nesluší prozrazovat věk, řekneme vám jen, že její vrstevnicí je třeba Jiřina Bohdalová. Živí je sexy křivky a krásná tvář. Uspět ve světě modelingu prostě znamená být dokonalá. Někdy ale stačí chvíle a kariéra modelky je nenávratně pryč. Do špatných rukou se svěřila například modelka Kateřina Konvalinka-Průšová. Mně se před 2 lety stala nepříjemnost. Já jsem byla na jedné klinice, nebudu jmenovat, kde mi spálili obličej a měla jsem strašné pigmentové skvrny, ale úplně okrutné. Jsem vlastně rok ten obličej maskovala, nosila jsem obrovskou tunu make-upu. Nakonec Katka našla pomoc u finského manželského páru Inky a Matyho. Mají úžasnou metodu, kterou neumí nikdo tady v České republice. A všechno je to na přírodní bázi. Kosmetologii jsme studovali s manželem v Toronto. Tam jsme studovali 6 let vlastně skoro. Katka není ale jediná známá tvář, které manželský pár pomohl. Do jejich rukou se svěřila třeba i modelka Hanka Mašlíková. Mě dlouhá léta trápily pigmentové skvrny a i občas jakoby problémy pleti. A já už jsem nevěděla co, navštěvovala jsem různý kožní lékaře, tak mě doporučili jsem k Ince a ta mě ze všeho vysvobodila. Moc nás manželem těší, když lidi odcházejí, dají nám pusu a jsou šťastní. Tajemství úspěchu je prý biologický peeling a kosmetika z mořské řasy. Takže milé dámy a pánové, chcete-li být krásní, vsaďte na přírodu. Stejně jako Katka s Hankou. Lucie Špaková, Televize Prima.